Ahoj, dneska bych vám ráda představila moje oblíbené YouTube kanály a pořady, které se zaměřují na interiérový design, takže pokud vás tohle téma zajímá, tak se určitě dívejte dál. Jako první bych vám chtěla představit asi můj úplně nejoblíbenější YouTube kanál v téhle sféře a ten se jmenuje Hunting for George. Jedná se o videa, které představují domy a jejich interiéry v Austrálii. A jsou to opravdu všechno nádherné projekty, promyšlené do úplného detailu. A jde vidět, jak prostě každý ten dům, každý ten interiér má nějakou svou atmosféru, jak je to všechno tak jako hezky sladěný, jak to má nějaký jeden koncept, který to sjednocuje. Je to všechno krásně jako útulný. Není to jenom nějaký jakoby takový prázdný dům, kde jde vidět, že se tam nebydlí, ale jsou to většinou fakt projekty, které jsou určené k tomu, aby to fakt ty lidi užívali, aby to nebylo jenom na chlubení se. A to, co mě tam baví asi nejvíc, je to, jakým stylem je to představený vždycky ten daný projekt. Často vidíme to, že to je nějaký takový klasický video, kde jsou nějaký pomalý záběry, záběry na nějaký detail, možná třeba nějaký rozhovor s nějakým architektem. Ale tady vás provází vlastně slečna už úplně od začátku a většina toho videa nebo toho představení vlastně toho domu je na jeden záběr a ona vlastně prochází tím domem, otevírá třeba ledničku, lehne si tam prostě do vany, pustí tam vodu, dá si vařit prostě kafe, jo, že je to takový interaktivní a není to jenom, že ukáže tak, tady máme prostě obývák, tady máme kuchyň, tady máme koupelnu, ale fakt tím provází a jde vidět, že to je strašně promyšlený, tady to ten vlastní způsob té prezentace, určitě jim to musí dát dost času tady tohle zpracovat, naplánovat, všechno jako namluvit úplně na poprvé. A potom, co to takhle představí a projde celým tím domem, tak si sedne a pak tam něco povídá dál, na to už se popravdě nedívám, ale z té první půlky jsem vždycky úplně nadšená a je to jakoby forma videí, který si jako pustím, když si odpočinout, ale zároveň se chci třeba nějak inspirovat a je mi jako, nepouštím si to, když mám nějakou blbou náladu, protože je mi pak líto, že třeba takový projekt ještě nemůžu já zrealizovat nebo že bych třeba něco takového jako chtěla mít pro sebe, ještě třeba nejsem v tom stádiu a už bych to strašně moc chtěla a nechce se mi na to čekat několik let. Tak pokud máte takový depresivní nálady z takových krásných věcí, tak v tu chvilku si to nepouštějte, ale úplně v jakoukoliv chvíli, jo, protože je to prostě fakt krásný dívat se na povedený projekty. Další YouTube kanál, který určitě stojí za zhlédnutí, se jmenuje Never Too Small a tam se jedná o představení opravdu malinkatých interiérů, kdy vás tím vždycky provází ten daný architekt, který to navrhoval. Řekne vám, jaký byly požadavky klienta, ukáže třeba i fotky, jak to vypadalo předtím a poví vám o všech těch vychytávkách, který tam vymyslel. Je strašně krásný vidět, jak i na opravdu malinkatým prostoru, kde klademe důraz hlavně na využití každého milimetru, na funkčnost a na praktičnost, tak se dá vymyslet fakt jako krásný interiér, vlastně hodnotově na podobné úrovni, jak nějaký jakoby velký interiér, jo? Že i ty malinký prostory vlastně můžou být fakt krásný a neposkytovat jenom to, že tam jako uložíte všechno, co potřebujete, ale že tam máte i skvělý pocity z toho a chcete v tom místě trávit čas. Od maličkých interiérů se přesuneme do takových velmi originálních, barevných a takových po domácku tvořených interiérech. Jedná se o YouTube kanál Mr. Kate. Tím YouTube kanálem provází takový pár, kdy jedna z toho páru je vlastně slečna nebo paní, která, myslím si, že není teda jakoby vyučená žádná interiérová designérka nebo architektka, ale prostě jí tady tohle baví a začala se tomu věnovat, začala si doma prostě předělávat věci a pak jako kamarádům a tak. A tam je to pro mě strašně velká jako inspirace v těch jiných přístupech tady k těm vybavováním interiéru, nějakému tvoření domova a tak, že to vlastně není všechno jenom o tom, aby to bylo všechno krásný, vyhlazený, dělaný na míru a tak, ale že to, co by vlastně ten architekt a designer vždycky měl předat tomu klientovi, není jenom krásný návrh, ale je fakt
velmi osobní věc, která představuje i právě ty netradiční řešení, které nekoupíte jenom tak v obchodě, když vás to baví. Ale je to o tom, že i ten sám designer se do toho třeba zapojí a něco tam prostě natře tam něco svého, udělá tam nějakou originální stěnu nebo nějaký prostě originální kousek nábytku a tak. A tady ten YouTube kanál jsem objevila vlastně, nebo objevila, já jsem ho nějak jako tak zaregistrovala, ale víc mě zaujmul, když tam měli takovou sérii videí Design versus Design, kde udělali vlastně takový jako pořad, kdy vždycky vybrali dvě nějaké designérky nebo ty lidi, co baví interiérový design, dali jim za úkol udělat třeba, nevím, dětský pokoj nebo obývací pokoj v nějakém stylu. Každý ten člověk, myslím, to měl trošku v jiném stylu. Měli na to, nevím, asi třeba víkend, měli to udělat přímo ve studiu, kde měli postavený kulisy toho prostoru, pak tam byla nějaká porota a ty to hodnotili a prostě taková jakoby show. A to bylo strašně hezký, jak prostě každý k tomu přistupoval jinak, jak měli omezený budget, tak tam prostě museli něco po svém vytvořit, jak museli obcházet obchody a kombinovat jako věci, které najdou s tím, co třeba vyrobí a tak. A musím teda říct, že tady tenhle YouTube kanál mi zase připomněl to, proč já jsem se tak zamilovala do interiéru a co vlastně mě na tom nejvíc fascinuje. A to je to, že tomu klientovi nedáte jenom nějaký návrh, který by pravděpodobně třeba dost podobný mohl dostat i od někoho jiného, ale že ho vlastně dotvoříte a dáte mu tam trošku té vlastní osobnosti. Chtěla bych mít časem, nebo samozřejmě co nejdřív, takový klienty, který mi dají důvěru a čas na to, abych já mohla najít klidně třeba něco z bazaru a trošku to pozměnit, přečalounit třeba nějakou židli nebo přebrousit nějaký starý stůl, vytvořit z toho nějaký zajímavý kousek do interiéru, zkusit to nějak třeba zajímavě přestříkat nějakou barvou nebo na stěnu nechat vytvořit něco fakt originálního, co neseženete úplně tak jednoduše v obchodech. A hlavně mít samozřejmě i čas na to tady toho zrealizovat a třeba v průběhu té realizace tam nějaký věci ještě takhle dovymyslet a dokomponovat, protože to podle mě potom dělá, nebo to přidává tu velkou hodnotu tomu výsledku a takový ten pocit domova, jo, že to není jenom takový ten krásný, vyhlazený, vyklicený interiér, ale že to je tam i už těma doplňkama a takovýma zajímavýma prvkama vlastně dotvořený. A dáváte tomu už takovou vlastně atmosféru, jak vaši, tak teda především samozřejmě toho klienta. Jako další YouTube kanál, který určitě stojí za zmínku, je Architecture Digest, jak si to správně vyslovuju. Každopádně jedná se o YouTube kanál, který má několik jakoby forem videí. Já většinou sleduju ty, kde vždycky mě nějaká celebrita pustí do domu a ta celebrita je potom tím domem provází a samozřejmě pustí jenom tam, kde jako chce. A tam je tolik věcí, které mě fascinují, které vlastně mi tak nějak jako šrutují v hlavě a mění třeba i nějaký můj postoj k určitým věcem, nebo ne třeba, ale určitě. Jedná se teda především o potom bohatý lidi, který samozřejmě nehledí úplně tak na peníze, ale právě u toho je strašně zajímavý sledovat ten jejich styl a tak. Co mě fascinovalo je, že někteří samozřejmě mají prostě celý ten dům třeba v jednom stylu od jednoho architekta nebo designéra a má to takovou nějakou prostě tu vodící linku, má to nějaký koncept. Ale strašně moc domů je tam potom takových, samozřejmě mají tam miliardu místností. A nechají si třeba od nějakého designera udělat jenom koupelnu u svojí master ložnice, jo. Což je prostě strašně zvláštní, protože tím domem procházíte a každá ta místnost má vlastně úplně svůj příběh vůbec, nebo mně aspoň přijde, že to vůbec spolu jako nějak nehraje. Je to tam strašně kolikrát jako přeplácaný různýma uměleckýma dílama, obrazama, nebo obrazy ty tolik jako neruší, ale různýma prostě sochama. Nemá to žádnou jako tu nějakou vodící linku ani v tom interiéru, ani v té jedné místnosti jako většinou, jo. Je to fakt strašně zvláštní, jak si dávají záležet na tom, aby tam měli hodně nějakého toho umění,
jak mají rádi věci s příběhem, že tam nemají jenom tak nějaký křeslo, ale je to prostě křeslo, který třeba, nevím, mají po babičce, nebo je to křeslo od nějakého známého designéra. Jo, a je prostě strašně zajímavý pozorovat ten přístup. Taky si tam všímám, že se vůbec nebojí barev často, že se vůbec nebojí kombinovat prostě různý styly, i věci, prostě, co se k sobě vlastně vůbec nehodí kolikrát. A upřímně by mě fakt zajímalo, jestli provází tím domem, ve kterým jako fakt bydlí a tráví tam jako většinu času, jestli to není jenom takový, jo, tak je to sice nějaká moje základna, ale ve skutečnosti mám těch domů třeba 5 a netrávíš tam jako tolik času potom tím pádem, že jo. Protože u některých těch celebrit, zvláště který teda mají domy, teda mají domy, mají děti, mají už nějakou rodinu a nežijí třeba sami, tak jde vidět, že jsou takový víc zabydlený, víc funkční, mají tam třeba jako rodinný fotky hodně, nejsou tam jenom ty umělecký díla. Naopak nějaký single lidi, nebo který jedou fakt jenom tu kariéru a nemají třeba jako nějak víc dětí, jenom tak jedno a tak, tak tam jsou ty interiéry naopak jako takový třeba i neútulný, protože tam není z toho cítit to teplo domova. Právě možná z toho důvodu, že tam třeba netráví ani tolik času, jak když máte prostě děti a chcete s nimi jako trávit čas doma, že jo. Další věcí, kterou jsem si tam všimla, je, že mají obrovský kuchyně a v každé té kuchyni mají vždycky aspoň 2 dřezy minimálně. A u každého dřezu aspoň 2 baterie. Vůbec nechápu jako na co, jestli mají jednu prostě na horkou vodu, na filtrovanou, na zlatou, co já vím prostě. Ale je to zvláštní a hlavně mají potom i takovou strašně divnou baterii vždycky nad takovým tím klasickým velkým americkým sporákem. Takže to je jakoby věc, kterou jsem tak jako s náma pochytila. Samozřejmě takový ty obrovský digestory, že jo. Že mi jako kolikrát přijde, že vůbec nějaký podle mě jako funkční a užitečný věci, kterými máme, nebo užitečný praktický věci, kterými používáme tady v evropských kuchyních, tak tam jako vůbec jako nějak nejsou, nebo já nevím. Je to strašně zajímavý prostě tady tyhle rozdíly pozorovat. Další takový rozdíl je třeba i v tom, že v málo těch domech jsou nějaký, jako jsou nějaký velký sestavy nábytku na míru. Často na míru tam je třeba právě jenom ta kuchyň a třeba v koupelně nějaký skřínky a samozřejmě šatna. Ale potom už zbytek mají sestavený z jednotlivých kusů, různý komody tam často jsou, různý stolečky, hodně třeba rostlin a jak už jsem říkala toho umění. A je to takový jako fakt, nechtěla bych to uklízet, jde vidět, že na ten úklid asi fakt někoho mají, minimálně teda jednoho, protože je to prostě všechno takový jako gigantický a na jako skoro každou činnost mají prostě speciální místnost. Jo, to je prostě taky zajímavý pozorovat, na co všechno člověk vlastně může mít místnosti. Od YouTube kanálu se přesuneme k pořadům na Netflixu, kde jsem vybrala 2, které jsou úplně skvělý za mě a který vlastně ráda sleduju nebo těším se na každou další sérii. Prvním z nich je pořad Interior Design Masters, kde je to taková reality show, kdy vyberou 10 interiorových designerů, který buď se tomu věnují nebo to budou chcou věnovat a musí vždycky jako vytvořit nějaký interiér a takhle postupují různě dál. Ze začátku jsou ve skupinkách, pak postupně v menších skupinkách, ve dvojčkách, až myslím úplně ten poslední díl je, kdy každý sám za sebe navrhuje a to už jsou myslím jenom 3 na konci. Je tam strašně zajímavý pozorovat, jak každý úplně jinak přemýšlí, jak se musí vlastně nějakým způsobem domluvit, jak to vlastně udělají, protože jeden přijde s nápadem, že to bude celý tmavý, druhý, že to bude úplně celý světlý, další má úplně rád třeba barvy. A musí to nějakým způsobem spojit dohromady, protože chcou postoupit dál samozřejmě. A hlavně se nejedná teda jenom o nějaký random návrhy, ale dělají vždycky pro konkrétní klienty, pro konkrétní jako už reální věci, takže předělávají třeba nějaký bistro, potom možná nějakou víkendovou chatku, tam myslím dělali nějaký obývák s kuchyní,
další, že tam dělal nějaký studentský koleje. Všechno se to jedná o takový projekty, který můžu během pár dní předělat. Myslím si, že tam maximálně měli třeba kolem 4 dnů na to nebo tak. Takže se jedná hodně o to, aby pracovali jako s kusovým nábytkem, s nějakýma tapetama, prostě takovýma těma jako ne úplně třeba mokrýma procesama. Rozhodně se tam nejedná o to, že prostě tam navrhnou úplně novou kuchyň, kterou by truhlář prostě dělal třeba týden, ale je to hodně o takovým jako renovování, vymýšlení prostě nových způsobů, o tom zase, že tam prostě přinesou něco svého, že tam prostě sami si tu zeď prostě musí namalovat, jo. Mají tam samozřejmě nějaký lidi, kteří s tou realizací pomáhají, ale spoustu věcí musí oni dělat, musí oni schánět ten nábytek a je to úplně skvělý, zase vám to úplně nakopne přemýšlení, úplně si říkáte tak, a jak bych prostě tenhle prostor řešil já. A musím říct, že pokaždé mě úplně strašně překvapili, vždycky samozřejmě mile většinou, co všechno tam dokázali vymyslet, jako věci, které by mě prostě v životě ani nenapadly, a to třeba ani nebyly jako lidi, kteří mají něco takového vystudovaného, a je to úplně skvělý, prostě když se nenecháváte ničím omezit a fakt máte tu hlavu prostě volnou a vymýšlíte fakt originální věci. Vždycky tam měli nějaký i omezený budget na to, takže to vás taky jako nějaký způsobem nakopává k tomu, abyste tam přiložili ruku k dílu a sehnali něco levného, vytvořili z toho něco úplně skvělého. Jako poslední je další pořad na Netflixu a ten se jmenuje Domov jako ze sna. Anglicky je to Dream Makeover. A je to vlastně pořad, který nějakým způsobem mapuje ve 2 nebo ve 3 sériích, teďkom nevím, další série je na cestě, tak už se úplně těším. Každopádně mapuje realizace jednoho amerického studia interiérového, konkrétně studia McGee, což je vlastně manželský pár, který si založil studium, kdy právě žena je ta designérka a manžel zastává nějakou další funkci v té firmě, kdy se stará o jako finance, o nějaký další prostě chod toho studia. Ten pořád je o tom, že v každém tom díle vždycky rekonstruují prostě nějakou místnost nebo třeba 2-3 místnosti tak nějak pospolu. A je to taková ta klasická reality show, kdy prostě něco předěláváte. Krásný na tom je to, že ty realizace jsou fakt povedený, mají takový styl toho studia, de facto jo, jako poznáte, že to je pravděpodobně jejich realizace, mají tam takový svůj osobní nějaký přístup, prostě speciální k tomu. Využívají tam volně stojící prostě kusy nábytku, jo, nepracují tolik s těmi vestavenými věcma nebo s věcma na míru, jak jsme třeba zvyklí my tady. Což je dost zajímavý. Hodně tam pracuju s doplňkama, samozřejmě zase dotvoří ten interiér do úplného detailu, takže udělají tomu klientovi překvapení, což, jak už jsem říkala, je něco, co mě strašně láká. No a takový příběh na pozadí je vlastně příběh toho studia, kdy, nebo spíš toho manželského páru, který má další 2 děti, teďko má nějak 3. na cestě, možná už se jim narodilo, nevím. Každopádně to mě vlastně dovedlo k tomu se na ně podívat blíž. Protože to je přesně ten směr, kterým já bych chtěla jít. Tohle je taková nějaká moje vize, kterou já vlastně už od malička mám, že budu mít nějaký svoje studio, který ale bude rozvinutý mnohem dál. Tady na tom jde úplně krásně vidět, jak oni perfektně pracují s marketingem a hlavně využívají ten potenciál, co teď mají díky tomu Netflixu, že oslovili strašnou masu lidí. Tam jde o to, že se nespolíhají jenom na ty své realizace, ale dělají k tomu různý blogy, na YouTube mají i nějaký videa, krátký z těch jednotlivých projektů, ale hlavně vydali knížku, mají vlastně obchod s doplňkama a s nějakýma kusama nábytku, který potom samozřejmě i v těch realizacích používají. A tohle je všechno prostě směr, kterým já bych chtěla jít, že prostě nemáte jenom studio, který se zaměřuje jenom na ty věci, ale má k tomu další podružné části, který tvoří takový celek, který je prostě jedinečný a je to fakt prostě značka, není to jenom klasický architektonický nebo interiérový studio, za kterým zajdete a chcete prostě udělat interiér, ale je to něco, co má vlastně mnohem hlubší filozofii a mnohem hlubší myšlenku. A je to takový prostě celý vlastně svět toho studia a nejenom to studio samotný.
No, to jsem si trošku jakoby zakecala o tomhle. Každopádně tohle je vlastně věc, která mě na tom fascinuje úplně nejvíc. Nejenom, že se teda těším strašně na tu novou sérii, asi zase pokochám prostě krásnýma rekonstrukcema, ale hlavně mě fakt baví sledovat, jak oni tady s tím vším mediálním prostě světem a příležitostmi pracují a jak je využívají. No a to by bylo dneska všechno. Já doufám, že aspoň jedno z toho jste neznali, že se na to podíváte a třeba se taky otevřete novým možnostem, mění vám to nějaký postoj, inspirujete se, uvidíte, jako, co je novýho i ve světě. Já budu moc ráda, pokud mi doporučíte nějaký vaše tipy a budu se na vás těšit u dalšího videa. Tak se mějte hezky, ahoj!